přednášce, já jsem připravil něco o programování real-time funkcí na iOS. Já udělám takový počáteční výzkum, kdo všechno je iOS vývojář. Dobrý. Kdo už dělal nějakou real-time funkcionalitu v některých ze svých aplikací? A kdo k tomu používal? Já rozumím, že. A kdo používal nějaký backend as a service na pomoc? Jako do mikrofonu. A super. A tak. Já možná nejdřív. Já mám pár ukázek toho, co si jakoby začal tím, co si představuju pod real-time funkcionalitou. Tak pár příkladů. Jeden nekritický příklad jsou online dokumenty, které se dá nějak kolaborativně upravovat. Když se to třeba Google Docs, tak to funguje tak, že si otevřete dokument, nikdo jiný má otevřený taky, a když ho upravuje, tak vy to rovnou vidíte ty úpravy hned. Takže můžete vlastně dva lidi psát dokument a je to všechno real-time, co to přenáší. Další typický příklad je messaging. Všichni mají iMessage, Facebook Messenger, všechny tyhle aplikace na posílání zpráv, používají na to doručování zpráv nějaký typ real-time infrastruktury, která umožňuje doručovat ty zprávy s nízkou latencí. Další možnost jsou různý třeba kolaborativní nástroje na project management, jako Trello, nebo Asana, nebo Basecamp. Když se třeba podíváte tady na ten screen, tam je nějaký task list. A víte, že když máte otevřený task list v nějakém project managementovém nástroji, tak očekáváte, že když se díváte na ten task list a někdo jiný třeba ten jeden task odškrtne, nebo tam task přidá, nebo nějaký smaže, tak očekáváte, že aniž byste museli refreshovat tu stránku, tak jo, tady musel vám to změnit taky. Další příklad, jestli někdo hraje Clash of Clans, tak samozřejmě multiplayerový hry. Taky vždycky musí využívat nějakou real-timeovou technologii na to, aby přenášeli ty kroky těch jednotlivých hráčů, co dělají, aby distribuovali ten stav té hry mezi real-time s nízkou latencí, mezi ty jednotlivé zařízení, které jsou k hře připojené. Tak a my jsme samozřejmě v STRV chtěli taky dlouhou dobu vyvíjet takové funkce, které by byly real-time. A zákazníci to po nás požadují prakticky v jakýkoliv aplikaci. Každá sociální aplikace má messaging, každá aplikace jiného typu má newsfeed, každá nějakým způsobem komunikuje real-time. A bylo pro nás poměrně obtížné tom množení těch real-time technologií si vybrat tu, která by nám nejvíc vyhovovala. Protože těch technologií je spousta. Já jsem vybral jen pár těch nejpopulárnějších, ale je to prostě je to zlomek oproti tomu, co všechno existuje. A je obtížné se v tom zorientovat jakkoliv jinak, než tak, že to všechno vyzkoušíte ručně. Když se prostě vyzkoušíte napsat appu s jednou z těch technologií, které mají tady ty loga. A my jsme zkusili minimálně těch technologií 6, možná víc. A asi všechny jsou zmíněny tady. A nakonec nám jako nejlepší vyšla Firebase. A já zkusím jakoby vysvětlit během té prezentace, proč zrovna Firebase, v čem to je lepší než ty ostatní technologie a proč má smysl to používat a vůbec jakoby o této funkcionalitě přemýšlet, když jste třeba ještě zatím neměli tu potřebu jakoby, nebo jste to ještě zatím nepotřebovali řešit. Proč to stojí za zvážení použít ty Firebase i u stávajících aplikací, které třeba real-time ještě nejsou. Tak. Tak já zkouším ještě připojení k internetu. Dobrý, tak to funguje. Tak Firebase jakoby spadá do kategorie produktů, kterým se říká backend as a service. Víte všichni, co znamená backend as a service, nebo co to je jakoby za
za kategorii. Kdyby někdo nevěděl, tak já to zkusím vysvětlit. A backend as a service v podstatě je to taková, dá se říct, druhá nejvyšší úroveň cloudu. A v podstatě jsou to produkty, které slouží k tomu, abyste se nemuseli vyvíjet vlastní backend v nějakým serverovým programovacím jazyku. A tak si ho můžete někde pronajmout. A ten backend už má nějaký funkce v sobě, který můžete použít obvykle. Obvykle pracuje tak, že vám generuje nějaký API, anebo máte nějaký SDK do těch klientských aplikací, kterýma se dá s tím backendem komunikovat. No a jak funguje Firebase? Firebase je v podstatě real-timeová databáze, proto se to jmenuje Firebase. Jakoby databáze, která vyvolává nějaký triggers v real-time na klientu, proto jako to Fire. A když se otevřete přímo ten jejich homepage, tak vidíte mi tady nějakou ukázku, typickou ukázku toho real-time funkcionality. Když tady něco napíšu, tak na tom druhém telefonu se to ukáže. Nevím, jestli to mají opravdu propadlý přes Firebase, nebo jestli to je prostě jenom takový frontendový podvod, ale já myslím, že to je opravdu propojený, nebo to aspoň říkají. Ten messaging je opravdu taková jako nejtypičtější real-time funkce, kterou v nějakém bodě asi potřebuje každý. Ale vidíte, že ten messaging to není všechno, ještě tady třeba present system, což je taky typická informová funkcionalita. Tady je taková to malá saga, jestli to mají, nevím, si to je vidět. Je tam ta zelená tečka, jako když jste zrovna online. Mohli bychom zkoušet nebejt online, ale to bych musel zavřít a pak by to bylo vidět. No a tak zkusím takovou ukázku, jak to vypadá vevnitř té apce. Tohle je takový jako zákaznický dashboard. Na té Firebase si můžete zdarma udělat vývojářský účet. A vlastně celá ta experience začíná tím, že založíte tu novou databázi. Tak já to jmenu třeba realtime. Tohle budu taky dobraná, zkusíme třeba než realtime šabelte. A vlastně výhoda té Firebase je, že celá ta funkcionalita je hrozně jednoduchá, ono to moc funkcí nemá. A celý to ovládání, když se tady naučit pracovat s Firebase, tak stačí tomu věnovat tak den. A v podstatě umíte všechno, co je důležité. Tak já to se vděčím. Ta databáze je vlastně JSON. Dá se říct, že celá ta databáze je tvořena jedním velkým JSONem a to je všechno. Není tam nic jiného. Ten JSON začíná tím základním klíčem, který je jméno té databáze. A vy si tam představili ten grafický editor, můžete eventuálně přímo dopisovat ty data. A vypadá to, má to jakoby tohoto grafické rozhraní, ale je to obyčejný JSON. Dá se to do JSON exportovat, dá se i importovat JSON. To je na to dobrý myslet. To znamená, že JSON klasicky je tam vždycky. Jsou tam vždycky nějaký jako key value pairs, dvojice, nějakého názvu, nějaké hodnoty. Takže když tam si třeba, dejme tomu, že budu dělat třeba aplikaci na task list, tak si tam můžu udělat nějakou kolekci task. A do té kolekce task si nasázet pole nějakých úkolů. Úkol 1. Úkol 2. Úkol 3, uložím to a mám tam takovýhle jednoduchý JSON. Samozřejmě tohleto rozhraní je spíš tak jakoby na takový hackování a development, než že byste tím procházeli reálnou nějakou větší databázi, protože na to není dělaný rozhraní, tak tam máte více, ono to pak je hrozně pomalý a nebo to vůbec nefunguje, ale na to jakoby vyzkoušení nebo na ten development té aplikace, když si potřebujete nějaký testovací data změnit, nastavit nebo se na ně udělat, tak to funguje dobře. To je vlastně všechno, co ta databáze umí. Je to JSON a umí to prostě organizovat ten JSON a tím to vlastně nic jakoby víc. A složitějšího v tom není. A zajímavý je spíš to, jakým způsobem se potom konzumují data z té databáze na tom klientu, v té iOS aplikaci nebo v jiný. Firebase tu má SDK. Ty SDK jsou proprietární, to znamená, to není to open source. Není to vlastně v těch SDK je ta hlavní IP ty Firebase toho projektu jako takového
A to znamená, že nevidíte úplně 100% o to, jak to SDK vnitřně funguje, i když na druhou stranu jakoby dá se to, když se to používat, tak se to dá jakoby odtušit poměrně přesně, co to dělá nakonec. Poskytou SDK to je docela důležitý pro iOS, pro Android a pro web, to znamená JavaScriptový, tam se to dá používat na frontendu i na backendu, pokud na backendu používáte nějakou serverovou technologii založenou na JavaScriptu, třeba Node.js, tak se to dá použít. A poskytují taky restový API, kterým se dá k té databázi přistupovat. Není to samozřejmě real-time, je to přes API, ale když třeba používáte nějakou na serveru něco, co není založené na JavaScriptu a potřebujete do toho exportovat nějaký raperty Firebase, tak se dá použít ten REST. Potom tohle jsou všechny oficiální SDK a potom ještě spousta neoficiálních, kde se dají dohledat třeba právě ty serverové platformy, které nejsou založené na JavaScriptu. Co třeba někdo ty SDKčka k tomu maintainuje, kdo není přímo na Firebase. Můžu jenom dotaz? No. Když je to v JavaScriptu, tak to musí strašně čitelný, ne? A bude to nějak, je to jako ofuskovaný, no jako dalo by se to reverse engineerovat z toho ofuskovaného, minimalizovaného JavaScriptového kódu, ale bylo by to hodně práce, no, ale jako to, jo, to možná je to čitelný, no. Ale je to jako by opravdu, jako je to čitelný obtížně, ten kód je těžko čitelný, no. Ano, takže tak. Samozřejmě nic nebrání, že když třeba děláte server něčem jiným, tak si tu část dodělat v Node.js, propojit si těch technologií víc. Tak já tady mám takovou ukázku toho, jak se ty data z té databáze, z té Firebase konzumujou na klientu v iOS aplikaci. Když si, dejme tomu, že jakoby si chceme udělat tu aplikaci na ty task listy, a chci si tohleto zobrazit v nějakým table view, nějaký tabulce, abych viděl ty úkoly jednotlivý, jaký jsem si tam dal. Tak tohle to je jen taková kostra toho projektu, to jsem udělal dopředu, aby jsme nemuseli čekat, až se to instaluje. A jediný, co v tom je to view controller, ve kterém je tabulka, a přes svou pod přidaný Firebase SDK používáte všichni koukou pod, nebo nic jiného. Kartič. Kartič, nevím. Ale jako spíš pody, ale. Aha. Někdo používá ještě kartič? Já bych to přes kartič nainstaloval, ale to nevím, takže to bych dělal přes koukoupoc. Takže jsou tam přes koukoupoc Firebase SDK. A to je všechno. A je tam vlastně jeden view controller. Ten má takový základní data source a prázdný pole těch tasků. Takže když to teďka pustím, tak jenom byste jako věděli ten setup základní, tak je tam prázdná tabulka. Tak a teď jak já dostanu do toho ty data z té Firebase? Je to doslova na pár řádků. Musím si vytvořit ten Firebase objekt v tom view controlu. A vlastně jediné, co to chce, ta Firebase na klientu, je adresa, ze které chci číst ty data. To znamená, to jsou tady tyhle ty tásky. To je to, co mě tady má. Takže tam mám tady tu adresu. Vždycky to začíná doménou jakoby ty apky. A na konci můžete jakoby uzavovat do toho celou, případně tu adresu mít složenou podle toho, jaká tak konkrétní polepšová tady má. To je všechno jako vytvoření té Firebase a pak stačí někde na začátku ty data se z toho načíst. Kdyby jakoby něco bylo nepochopitelné, což asi ještě teďka není, tak klidně řekněte. A, takže jak se z toho ty data načítají a je to jednoduchý. A ty metody se vždycky začínají jakoby slovem observe, takže ty data se vlastně nenačtejí jednorázově, ale registrujete si observery. Podobně jakoby, jestli znáte na iOS observer pattern, tak víte, co to je. Je to jakoby nějaká observer, nějaká metoda, nějaký handler, který se volá každý, když ta hodnota těch dat se změní. A je tam několik typů těch observerů, nám bude stačit ten základní,
ale na tu value, což je celá jako hodnota. Ten server se provoval, když se změní cokoliv celý tý hodnotě těch pásků. A vždycky to, co my dostaneme, se jmenuje snapshot. A snapshot vlastně jsou to ty data, které jsou v té kolekci. To znamená, že my jediné, co potřebujeme udělat, je z toho snapshotu si nějakým způsobem musíme vytáhnout ty data a potom refreshovat tu tabulku. Jenom se ptám, dělá tady někdo ve Swiftu? Kromě Dominika? Všichni Objective-C? Mě jenom zajímá, jestli vám taky funguje tak pomalu ten... Jo, to funguje všem a ještě horší je, používáš fázi autocomplete, tak se ho vypni. Jo. Něco málo se to zlepší, ale ne moc. No, takže to se na druhou stranu ukáže, kde opravdu je vývojář, tak kdo umí jenom pohledat. Jo, je to taky trošku zpátky ke klackům. No. Přesně tak, to je pravda. No, ten snapshot se dá používat jednoduše. On má vlastnost children, to znamená, že dá se, a tady jsem to dobře modeloval to. A dá se vlastně přes forcyklus dostat k těm jednotlivým hodnotám, které jsou vlastně ten snapshot, to jsme na týhletý úrovni těch tasků, a přes ty children se dá dostat k těm jednotlivým hodnotám, které jsou ve vním. A jediný, co je potřeba, vlastně ten child teďka bude mít typ any object, my ho potřebujeme zase z něj udělat zpátky ten snapshot. To znamená převíst si ho na ten Firebase snapshot a pak si ho můžeme uložit. Tady je pole těch tasků, ze kterých vlastně čerpá ten data source a do toho pole těch tasků se stačí takhle přehodit. Potom ten snapshot má takovou hodnotu value, ve kterém je vlastně v té hodnotě value je a ta hodnota na tom daném řádku něco z tom daném. Co je super, je, že tímhletím relativně krátkým kodem vlastně všechen ten obsah je spíš takový Swiftový plumbing, spíš jako převod na těch jednotlivých datových typů, ale vlastně ten kód, který se týká Firebase, je krátký, tak jsme dostali nejen na čtení těch hodnot, ale vlastně celou tu real-time funkci, takže když to takhle trošku zmenším. A teď bude to magic. Když tam přidám nový task, tam třeba hello, tak se mi objeví i TLC. Když ten task smažu, tak se mi smaže i TLC. Když ho přejmenuju, tak se mi přejmenuje zase TLC. A to funguje real-time. Real-time ve smyslu, že ta latence je opravdu tak nízká, že to je využitelný na kolaborativní nástroje, na messaging, na hry, na cokoliv podobného. A co je na tom super, je, že vlastně tahle funkcionalita, tyhle funkcionalita dosáhne jenom s tímhletím kódem. Funguje to tak vnitřně, že tady vidíme breakpoint. To se správně. Takže pokaždý, když já tady něco změním, když si třeba přidám na nový task, tak se znovu zavolá ten observer s tím aktuálním snapshotem, s těma aktuálníma datama,
který jsou na té dané URL, kterou jsem tady dal. To znamená, že to funguje jako klasický observer. Jak ho jednou zaregistruju, tak se takhle pořád volá, dokud ho zase někde neodregistruju. A teď velká výhoda té Firebase a z hlediska vývoje na mobilních zařízeních je v tom, že ten observer funguje i z hlediska životního cyklu té aplikace. To znamená, když tady tu apku, protože to se stává mobilu běžně, a když tu apku nevidím na pozadí, takhle, což teďka ta apka je, že je tady i na pozadí, to znamená, že je vlastně suspendovaná, neběží v ní ten networking, krom toho teda běží kolku, potom se stává na pozadí, ale v nějakém bodě to přestane běžet. A něco tady změním, dejme tomu, že třeba vymažu ten třetí úkol. A znovu to apku pustím, tak tady Firebase si to se synchronizuje, až ta apka je puštěná. Což je obrovská výhoda, protože tohleto se vám stává na mobilu běžně. A všechny ty ostatní řešení, co jsem ukazoval v té prezentaci, když použijete, které jsou taky dobrý na spoustu věcí, třeba Hotnut, možná jste měli možnost zkusit Pusher nebo Sales si udělat vlastní řešení, XMPP je hodně na chat, WebRTC, SignalR, pro takový vývoj, třeba. Tak oni jsou obecně založený na doručování zpráv v real-time, ale Firebase je vlastně o synchronizaci dat real-time. To znamená, že když byste schopni jen doručovat real-time zprávy, tak musíte implementovat nějaké další řešení na to, co se stane, když ta apka se ukončí a znovu spustí, nebo přijde na background, znovu se spustí, nebo vám vypadne připojení k internetu, znovu se ta apka se spustí. Musíte si potom ty data nějak refreshovat. Ta Firebase to má v sobě sama, takže zase s tímhletím kódem, který jsem tady napsal před váma, tak to funguje samo. Když ta apka je na pozadí a na to se na popředí, tak se to zaktualizuje. Stejně tak to funguje, když vypadne internet. A ten mám něco nějaký ten conditioner. Když si takhle nasimuluju plný výpadek internetu a do té Firebase něco přidám. Máme tam třeba, jestli to pamatujeme, JVT. Tak teď jsem to tady samozřejmě neobjeví, protože jsem si vypnul ten internet, ale když ho zapnu, tak až ten internet naskočí, tak by se to mělo zase ukázat vypnout. Takže zase máte tuhle funkcionalitu zadarmo ve Firebase, tu schopnost, že kdybyste to dělali jakkoliv jinak, jakýmkoliv vlastním řešením, tak byste museli použít takovou tu reachability class, co Apple poskytuje, hlídat si ten internet, řešit, jak má ten internet naskočit, co udělat, zrefreshovat si ty data. Teď pokud ty data máte do real time a vy refreshujete klasickým HTTP requestem, tak to bude samozřejmě daleko pomalejší, než to má být. A tak dále. A hlavně je to obtížné, bude to tam muset mít jakoby dva modely. Jedno to, že vám chodí nějaký real time zprávy, jedno to, že si potom refreshujete data z nějakého třeba API, v případě tady tohle výpadku internetu, nebo je refreshujete poprvé. Ta Firebase to všechno dělá vlastně v jednom tom kódu. V jednom observeru. To umí všechno. Ještě jako když se pokusím to řešení víc prodat, když se podíváte, jak vlastně vypadá, třeba trošku větší, když se vezmete, používáte AF networking, je někdo, kdo nepoužívá? Když ji používá. A AF networking, asi nejpopulárnější networking framework na iOS, když se používáte, jak networkingu vypadá request na nějaký data, klasický IP request, tak je to vlastně tak, že zadáte URL parametry v nějakém bloku, dostanete tu odpověď, kterou si můžete dát případně někam do nějaký tabulky. Jestli někdo používá AlamoFire, radši než IP networking ve Swiftu, tak vypadá to hodně podobně, zase zdefinujete nějakou adresu, parametry, a můžete si dát ty data, co vám přijde zpátky do tabulky. S Firebase je to úplně stejný. To znamená vlastně z hlediska psaní toho kódu. Chce, abyste napsali plus minus to tež. Akorát, že vezíte, když to uděláte s Firebase, místo s nějakým custom backendem napojeným pomocí jednoho z těchto frameworků, tak dostanete daleko lepší funkcionalitu. A ta funkcionalita lepší v tom, že nemusíte mít
pull to refresh control. Prostě jste se vám budu refreshovat sami. Pro uživatele je to daleko lepší experience a obecně ten trend na iOS je takový, že ty uživatelé už neočekávají, že ty obrazovky budou muset nějak aktualizovat manuálně. A stejně tak na webu nebo na Androidu. Ale prostě čekají, že se budou, a že ty data, které jsou tam prezentované, se budou aktualizovat sami, tak jak se mění. Takže když máte nějaký task list, tak prostě každý čeká, že když tam přidá nějaký nový task, tak ten task se ukáže automaticky bez nějakého refreshování. Tak, já se podívám, jestli tam mám nějakou další. Tak. Tohle je vlastně taková jako hodně základní a základní, jako jsem vám vlastně ukázal z té Firebase, jenom to úplně nejprimitivnější. Ale vlastně na této základě se dá napsat prakticky cokoliv. Vlastně dá se říct, že ve Firebase dokážete udělat jakoukoliv aplikaci, jejíž model jste schopný reprezentovat v JSONu, což je vlastně nějaká druhá aplikace. A my na tom třeba máme, my na Firebase STRV děláme prakticky všechno. Takže třeba když se vezmete ten příklad, co jsem dával, ten klasický messaging. A máme někde tady. Tak všechny ty typické funkcionality spojené s messagingem, jako není jenom doručování zpráv, ale jsou to red receipts, to znamená, když si někdo zprávu přečte, typing notification, když někdo píše, aby se to ukázali tomu druhému, že mu ten druhý píše. A různé notifikace, všechno se dá reprezentovat JSON v Firebase. A dá se to konzumovat přes ty Firebase SDK na tom klientu. A ta funkcionalita toho klientu je samozřejmě daleko jakoby bohatší, než to jsem vám ukázal. Já jsem vám vlastně ukázal tu nejprimitivnější možnost, ale dá se udělat všechno od. Třeba když chcete klasický lazy loading, to znamená, když máte nějakou větší kolekci dat a chcete to dočítat postupně, tak to jde. A dá se dělat present system do toho chatu, když chcete třeba vidět takhle, jestli uživatel je zrovna online nebo není. A dá se tím opravdu postihnout prakticky cokoliv. Další věc zajímavá, kdyby to nedávalo smysl, tak klidně mě nějak přerušte. A já to musím to vysvětlit. Další věc, která je důležitá, když se takhle člověk vidí, jako jak na Firebase funguje, a tak si říká, že jak to tam implementuje bezpečnost, jako z hlediska. Teď vlastně ty data jsou úplně otevřený. Vidíte, že jsme tady jakoby nedávali žádný hesla nebo přístupový tokeny. Stačila nám adresa a vlastně kdokoliv může konzumovat data z tyhle URL. A bezpečnost je taky jedna z velkých výhod Firebase, protože ta Firebase vlastně dokáže ty bezpečnostní pravidla vlastně z těch bezpečnosti dělá takovou další abstraktní vrstvu, která je separovaná do těch bezpečnostních pravidel, které jsou tady druhý závodce. A ty bezpečnostní pravidla, a to oni mají vlastní jazyk, ten se jmenuje Blaze. Je to vlastně takovej něco jako JSON, vypadá to jako JSON. Ty bezpečnostní pravidla kopírují strukturu těch dat v té Firebase. To znamená, že tady jsme vlastně v těch rules, tak jsme na té základní úrovni. To znamená tady. A v té základní úrovni, a vy vlastně na každé té úrovni jenom odpovídáte na ty hodnoty read a write. To znamená, teď je tam nastavený na to true. Což znamená, že ten přístup je úplně neomezený bez jakýkoliv validace, bez autentizování uživatelů, bez jakýchkoliv pravidel. Kdybych na to read, tam dal false, znovu spustil kladku, tak už mi ten observer nebude fungovat, už mi to ty data nedá, protože jsem to zakázal v těch bezpečnostních pravidlech. Mě tak ze zajímavosti, co kdyby si nevypnul? Kdybych si nevypnul, tak samozřejmě ty data, můžu zkusit, ty data, co tam už budou načtený, tak se jako nezmizej.
protože ty už jsou na tom klientu naštvený, ale nefungoval by dál ten server. To znamená... No takže jako se teda to změnili, tak by to zvětlo celý. No, přesně, takže tady, že to mám jako, že takhle ten server... Já vlastně, když udělám tohle, tak ten server se mi na pozadí v tom iOS app se odregistruje. A teďka, protože už ztratí ten přístup, a teď já když třeba takhle to šeru, to je smažu, tak tady zůstane, protože ta už potom neví, ten obsah už jde na to. A dá se to přímo i jakoby, samozřejmě, jako, já zase říkám, já to jako ukazuju v té nejprimitivnější podobě, co ta Firebase jde používat, ale samozřejmě i takovýhle události se dají handlovat. Si nepamatuju přesně, kdy to asi nepamatuju. Tady, jak je ta metoda Observe Event Type, tak ta má ještě druhou věci. A ta má v sobě ještě ten cancel block. Když tady dáme takhle tu value, to nic nepšlo. A řeknu, tady máme cancel block. Tak ten cancel block, ten se právě volá... Tak ten se právě volá v ten moment, kdy ztratíte práva a na čtení té dané oblasti. Ještě takhle s tím, tady se nám zase. Tady se vidí security, se nám zase tu zpátky. Já se takhle vlastně zaregistruji ty observy oba. Tenhle ten nic nedělá, že jo, tenhle ten se stará o tabulku. Tak když já tady v těch bezpečnostních pravidlech to přepnu na false a vložím to, tak se zavolá ten server, že jsem ztratil ty práva k tomu. Takže to já spadnu, že nám to hodlo. To se může stát třeba jako v reálný appce a přitom, když já se třeba vygeneruju nějaký přihlašovací token a ten vyprší, tím pádem ten uživatel se odhlásí a ztrátím jakoby přístup k těm datům té Firebase. No, takže tohle je jakoby taková jednoduchá ukázka. Ty bezpečnostní pravidla jsou samozřejmě jakoby univerzálnější a ohnutelnější než jenom na to, že někde dáte tu nebo false přístup. V podstatě se tím dá reprezentovat skoro cokoliv. Možná bych mohl ještě tu ukázku rozšířit a o nějaký složitější bezpečnostní pravidla. A ty bezpečnostní pravidla mají hlavní smysl od momentu, vlastně, kdy vy přihlásíte to uživatele. A chcete mu dávat nějaké konkrétní práva, čím může zapisovat, co může číst a jak se vlastně v té databázi může pohybovat. To znamená, že můžeme si klidně nějakou primitivní autentizaci udělat. Firebase podporuje x různých typů přihlašování uživatelů. A má vestavěnou autentizaci pro e-mail a heslo, pro Facebook Connect, Twitter Connect, GitHub Connect, Google. Anonymní autentizaci, která vlastně jenom toho data přihlásí, ale nevyžaduje od něj žádný data. A nebo custom autentizaci, to používáte vlastně, když máte třeba už nějaký vlastní server a chcete použít ty uživatele, který jsou máte uložený vlastní databáze. Tak můžeme si udělat třeba tu anonymní, aby jsme nemuseli dělat žádný umíčko jako na zadávání e-mailu, jestli máte uživatele registrovat. A můžeme si ty uživatele nejdřív, než se zaregistrujeme ten server, tak můžeme toho uživatele přihlásit. Tohle je ta nejjednodušší metoda, která je ta anonymní, tam nemusím teda dávat žádný e-mail, jsou nic. Je teda anonymní přihlášení, což může znít divně, jak může být autentizace anonymní, ale i to má nějaký smysl, je to prostě autentizace z hlediska nějaký jedný session, to když to ten uživatel jednou pustí. Má to třeba smysl, kdybyste chtěli dělat hru, která nevyžaduje jakoby znalost e-mailu nebo nějakých osobních údajů toho uživatele, protože si chcete jenom pustit s někým se zahrát, ale aby měl nějakou identitu, od které jsou potom uvozeny nějaké bezpečnostní pravidla. Takže vlastně stačí ten observer si dát tady až dovnitř, takhle ten uživatel přihlášený. A můžeme z toho třeba, můžeme potom z toho odvodit ty bezpečnostní pravidla. To znamená, co to teďka pustím. Tak, mám tady takhle ty úkoly. Ale můžu si dejme tomu trošku upravit tu lokaci, ze který ten klient čte ty úkoly v té Firebase, to znamená, že si takhle uděláme
a uděláme novou kolekci Steam Firebase, která bude vlastně obsahově provozená z ID toho uživatele, takže už to nebude firebase.com/tasks, bude to firebase.com/tasks/nějaký to jeho ID. A z toho ty tasky bude číst. Protože to bude, pokud samozřejmě chcete, když máte nějakou aplikaci na, jo, když máte nějakou aplikaci na task list, tak chcete, aby každý měl svoje tasky, jo, ne, aby všichni uživatelé měli to samý. To znamená, že já ještě takhle opravím, tak teďka tam žádný tasky nebudou, protože už to čte z lokace, kde žádný nejsou. Já samozřejmě nevím, jaký to ID toho uživatele je, to je generovaný automatický Firebase, ale když si smažeme tady tohle ten obsah, aby jsme měli čistější tu strukturu, tak si tam můžeme klidně na tom klidně z toho klientu nějaký data poslat. To se dělá zase jednoduše. Potřebujeme nějaký child s automatickým ID. Případně bychom si to ID mohli vymyslet, ale jednoduše je to takhle. A tomu dát nějakou hodnotu. To znamená třeba úkoly na takhle, tam vidíme pár. Tak. A teďka tam ty tásky jednotlivý vidím. 1, 2, 3. A ty jsou zapsané teď na... To jsem zapsal z klientu a jsou zapsané do té lokace. Task. Anonym. Tohle je jakoby ID toho uživatele. Začíná tím anonymus, že to je jako anonymní uživatel. Tohle je zbylý jeho ID. Tohle to jsou ty jeho tásky. Takhle vypadá ta datová struktura. A jakmile vlastně já mám, tohle to už nebudeme chtít dělat opisovat, takže ty data tam jsou. Zase to samozřejmě funguje i s těma. Jo, protože jsem tam nedělal to slovku, to jsem nedělal refreshovat slovku, tak to uděláme zas. A nejdy nás tady ta beta session byla jakoby per device? Ano, ono to je per vlastně zapnutí té aplikace. Jo. Takže ještě vypnu, musel bych si uložit to, no. Takže já to nebudu vypínat, abychom to nestratili. A tady máme právě takové, teď ty úkoly toho druhé. Samozřejmě to se funguje real-time, já smažu toho prvního, ať se na tom nebude. A když já tady přidám další úkol, takhle, máme nějaký test. Takže já samozřejmě jako nejsem schopný to IDčko vygenerovat v hlavě, ale někam se nám to hodí. Test úkol 4, to je tady. Tak vlastně přibýdá se, když to zmažu, to zase funguje real-time. No a jakmile mám tu strukturu, vlastně v té Firebase, ve které jsou nějakým způsobem zohledněny ty uživatelé, ty uživatelské ID, tak začnou dávat smysl ty bezpečnostní pravidla. Protože já si je můžu psát a v závislosti na té struktuře té databáze. To znamená, že já si tady udělám, tohle to si dám pryč, ty úplně volné pravidla. Já si tady můžu udělat tu kolekci tasks nejdřív, abych jakoby definoval, že se jedná o to. Pak si tady dám placeholder, o kterého uživatel se jedná. A teď už si můžu říct v tom čtení, nejenom, že to je povolený pro všechny, ale můžu říct, že to bude povolený v tom případě, když ID toho přihlášeného uživatele se rovná tomu userovi. To znamená, když to ID toho uživatele je vlastně součástí té cesty k tomu těm datům. Když to uložím, tak tohle pravidlo by mělo být pořád by mělo být platný, to znamená pořád tady ten server by měl fungovat, protože ID toho přihlášeného uživatele odpovídá tomuhle tomu, ty adrese. Takže ještě přidáme, zkusíme tady nějaký data, tak tady jsou. Kdybych to pravidlo definoval nějak jinak, tady zase zrušil, tak ten server přestane fungovat, když to smažu, tak to tam je furt. Teď už bohužel jsem ten server tím shodil, co jsem udělal, a teď už to fungovat nezačne, protože v té aplikaci nemám naimplementovanou žádnou logiku, která by se zase z toho dokázala zformatovat. Takže to pak bude muset restartovat znovu. Ale ty bezpečnostní pravidla jsou právě takhle flexibilní, dá se v nich vyjádřit s trochou, jakoby samozřejmě se o tom musíte o tom přemýšlet v ten moment, kdy to začnete dělat tu aplikaci, ale
podstatě se tím dá vyjádřit cokoliv. A skvělá věc na tom je, že to podporuje startupy, protože ta celá bezpečnost je vlastně oddělená do nějaký další záložky, takže vy děláte MVP, nějakou první verzi, kterou chcete třeba jenom prezentovat na hackathonu nebo někde na nějakém demo day, tak ty security rules nemusíte řešit, můžete to nechat otevřený. Otevřený kolem pro každýho. A to pokud, když to aplikace bude dávat do App Store, tak si ty pravidla můžete nastavit, můžete ušetřit čas, ještě, že prostě jakoby ohled na tu bezpečnost necháte na to dělat. Samozřejmě musíte dopředu tomu rozumět a tu strukturu těch dat si nastavit podle toho, aby se vám to potom dobře hodilo do těch pravidel. To je ale vždycky něco, co se musí každý na další databázi rozvážit, jestli ta struktura těch dat, kterou budete používat, jestli se dobře hodí pro ty queries a pro tu funkcionalitu, kterou potom budete chtít na tím stavět. Na rozdíl třeba pro další databázi, že tam je to celkem jedno. Můžete, že jo, jít až tak daleko, že ty security pravidla nebudete řešit vůbec, pokud to App Store. A dokud jste malý startup, nikdo vás třeba nehackne. A je to prostě, je to dobrá věc mít tu bezpečnost oddělenou jako nějakou další abstrakční úroveň. A moc, vlastně i jenom ten fakt, že nad tím můžete přemýšlet separátně, jakože je to nějaký separátní koncern, tak je výhoda. No a vlastně tohleto je základ celý ty funkcionality Firebase. Není potřeba se učit nic kromě tohle a pár freedomných funkcí. Vy si třeba máte možnost dělat trošku sofistikovanější queries. Já jsem tady jenom jakoby načítal celou tu hodnotu, ale myslím, že to třeba definovat, jak chcete pořadí, kolik světlých položek najednou, od kolika kam, to znamená klasický paging, můžete dělat mnohem. Ale v podstatě stále tím samotným, tak už se dá bez problémů udělat cokoliv z toho, co jsem vám ukazoval jako ten příklad. A spousta startupů funguje na Firebase. Takovýhle kolaborativní dokumenty, ono se může zdát, jakoby, že tohle je něco složitějšího, než ono to samozřejmě mnohem, jako ta struktura pro třeba takovýhle webový dokument je mnohem složitější, než co jsem vám ukázal tady to demo. Ale existují normálně startupy, které dělají třeba vrstvu uživatelského rozhraní nad Evernotem, která z toho Evernote dělá kolaborativní nástroje přes Firebase, který umožňuje ty dokumenty nebo ty poznámky v tom Evernotu upravovat takhle ve více lidech naraz. Není problém to vyjádřit JSONu. A stejně tak messaging, to je to asi nejsnažší, co se na tom dá udělat. A jakýkoliv task listy a podobné věci. A i ty hry, cokoliv, co se dá reprezentovat JSONu, tak se dá postavit na Firebase. Stojí to za zvážení i kdybyste nedělali nic real time, protože pořád ještě je to jakoby backend as a service, pořád ještě může fungovat taky jakoby náhražka toho, abyste museli dělat custom backend, když děláte třeba nějakou jednodušší appu, nebo nějaký MVP, nebo něco na hackathonu, abyste ušetřili čas, tak se to dá tak použít. Jestli používáte někdo Parse od Facebooku, no tak tohle může být taky alternativa k tomu Parsu, že jo, vlastně rozdíl mezi Parse je taky super, Parse má trošku víc funkcí. U sebe, že jo, Parse třeba podporuje push notifikace, umí cloud code a ale Firebase zase umí ten real time, že ten Parse nedává. Jsme pracovali na jedné aplikaci, která pro klienta, který má partnership s Justinem Bieberem. Justin Bieber je populární na Twitteru a ta aplikace používala i Parse, i Firebase z historických důvodů. A Justin Bieber, když potom to tweetnul, odkaz na tu aplikaci a když se začali stavovat, tak jsme shodili jedno i druhý. Takže z hlediska škálovatelnosti je to, ale ta Firebase je lepší z toho pohledu, protože na Firebase jsme shodili jenom část, když to Parse byl celý. Takže a Parse jako obecně, Parse má nevýhodu v tom, že z hlediska škálovatelnosti, že on obsahuje poměrně dlouhý list limitací a best practices a pravidel, jak máte používat tak, aby ta škála tam seděla. Plus ještě se vlastně ten pricing model Parse je založený na počtu requestů za sekundu, myslím, nebo za minutu, za sekundu.
což je trošku méně praktický na ty Firebase, má to jediný pravidlo, a to je, že pricing je od počtu concurrent connections, to znamená, kolik lidí je přihlášených zároveň, a dokud pokud jako splňujete určitý počet těch přihlášených lidí zároveň, za který se platíte, tak všechno ostatní nemá vliv. To znamená, kolik dat zapíšete, respektive nepřestane to fungovat kvůli tomu, že tam někdo zapisuje často a nám už zapisuje hodně. Jenom se to bude víc, když to pár v nějakých bodech přestává fungovat. Když to tweetne dosti Bieber, tak pár potom to nevědeší. Můžu dotaz k té performance. Předpokládám, že to asi na pozadí stejně používá nějakou asi trošičku ještě nějakou jinou rozjiště, že jo? To bude mít nějaký couch nebo něco podobného. Jo, funguje to na MongoDB. No, nebo na Mongo. MongoDB je ta databáze zatím. A vlastně ještě to jsem taky chtěl zmínit. Ta technologie pod tou Firebase, tak jsou to WebSockets. Klasický WebSockets. A s tím, že ještě to umí, když WebSockets nefungují z nějakých důvodů, což WebSockets někdy nefungují, je to někdy s nastavením firewallu, souvisí a někdy prostě nějaké okolnosti nefunguje, to novější technologie, tak to umí ještě udělat fallback na long polling. Klasicky, takže to jsou tohleto jakoby ten... K čemu jsem se chtěl dostat, tak přece jenom i to právě to Mongo má nějaké jako pravidla na to, že třeba je dobrý asi ty klíče jako pojmenovávat třeba trochu jako chytře, ne? Jo, no je to dobrý na tom je, že vlastně to Firebase, to funkcionalitu toho Monga zúžuje na to, že se už dá používat jenom v rámci best practices použití toho Monga. Jo. To znamená, že vlastně Firebase má taky určitý best practices, ale ty jsou v podstatě samozřejmý, když tu appu děláte. To znamená, Firebase vám třeba říká, že kdybych já tady v kolekci měl milion záznamů, milion těch úkolů, což hodně můžu mít a ničemu to nevadí, akorát za to budu platit jako za storage, ale můžu to klidně mít, ta Firebase bude dál fungovat, tak já když dám tady to query na ty data, tak si musím omezit, kolik chci. Nemůžu si do té aplikace dát, že chci načíst celý ten milion. Ale to je jako přirozený, to ani kdybyste dělali vlastní server, tak si nebudete načítat milion řád na storebooky. To je common sense. Tohle to je daný, že prostě to ta Firebase zvládla. Nic vám ale brání načít si prvních 1000 a pak, když by vám bylo scrollové, načít si další 1000, nebo si načíst 3000, nebo si načíst od někde někam. Prostě se akorát chce, aby tu kolekci servujete tak, aby nebyla nějaká absurdně velká, s tím, že 1000 není problém, milion je problém. Ale můžete se zaregistrovat jako serveru, kolik chcete, tam žádný limit nejsou. Můžete mít jako serveru třeba 5000 naraz, pokud máte tolik míst, kam se chcete dívat. A není to problém, neplatíte za to nic navíc. Ten pricing podle je prostě od toho, kolik uživatelů tu je přihlášený k té daný Firebase zároveň, ale kolik mají u serveru na tom nezáleží. Takže v podstatě ta škála to moc dobrá. To, kde ta škála to není tolik dobrá, je pokud používáte jednu z těch předdefinovaných metod autentizace. A to je to právě, jak se nám povedlo Firebase shodit s Justinem Bieberem. A ta autentizace je na jiném serveru než tady tamová databáze. A ta už tolik nevydrží. Takže to má určitý počet requestů rozumných za sekundu. Když to prostě třeba do desítek, tak to už to nezvládá. Ale když použijete tu custom, to znamená, že máte uživatele na vlastním serveru a nějakým způsobem si generujete ten přihlašovací token na vlastním serveru, tak potom ta škála potom se prakticky namzená a už je definovaná jenom tím, kolik prostě za to zaplatíte. On posílá vždy celou tu kolekci, ale kdo, co se změnilo? A on používá, pokud je to změnit, tak posílá jakoby na pozadí, jenom co se změnilo. Ale jakoby z vašeho pohledu je to celá kolekce. Ale samozřejmě, jak mi na pozadí je to efektivní, je to posílat jenom tu změnu, ne znovu. Ono to na pozadí, ono to není, ty SDKčka nejsou open source, takže to není úplně zřejmé, jak to funguje, ale z logiky věci musí to být tak, že oni při těch změnách generují nějaký log, ty SDKčka štou ten log a v tom logu jsou ty jednotlivé změny. Takže takhle se to jako vychytá. Ale to je, samozřejmě jsou tam jenom ty změny, není to celá ta kolekce. Ta kolekce to je vlastně jenom jakoby z hlediska toho klientského API, to vypadá, že mi to vrátí celou vole. A pozadí to posílá jenom tu změnu. A no, podívám se ještě samozřejmě mám tu.
Dobrá věc ještě, co stojí za zmínku, je, když potřebujete, používáte Firebase jako backend a chcete nějakou funkci, kterou to Firebase nemá, jako jsou třeba ty push notifikace, nebo třeba location, queries, nějakou třeba, nebo emailing, nebo nějakou custom funkcionalitu, která vyžaduje nějaké programování, tak není problém tu Firebase propojit s nějakým vaším vlastním backendem. To znamená, že si můžete v Node.js napsat skript, který třeba se dívá někam do té Firebase a když se zaregistruje nový uživatel, tak mu pošle e-mail. Když tohle zrovna teda Firebase umí v sobě, ale kdybyste chtěli třeba něco jiného, když se zaregistruje nový uživatel, tak pošle někomu jinému e-mail. Tak všechno se dá jakoby. Vždycky to, co tam chybí, to, co tam ještě neudělali, protože ta Firebase samozřejmě se permanentně vyvíjí a rozšiřuje, ale to, co vám tam chybí, tak si můžete udělat sami. Když použijete nějakou serverovou technologii založenou na JavaScriptu, tak můžete použít oficiální SDK, ideální ten Node.js na to. Ale to samozřejmě s něčím jiným. A můžete si dopsat cokoliv, co vám chybí, třeba ty notifikace jsou taková typická věc, když oni slibují neustále, že je tam dodělají taky. Takže to je tak. Napadají vás nějaký dotazy k tomu? Než mě napadne něco dalšího. Ještě jenom s těma klíčema furt. Jestliže při nějakém jako slice query, když si právě chci prvních 100 a dalších 100, tak jestli, protože evidentně on to dělá podle nějakého hashe kvůli tomu, aby se to líp klastrovalo, že je u něj, tak jestli jako je nějaký právě jako best practice na to, jestli ho nechat radši jeho generovat ten klíč, kvůli tomu, aby to bylo efektivní, než abych já tam solil jako 1, 2, 3, 4. Ten důvod, jak mám podle té dokumentace, proč ho nechat generovat ten klíč pomocí toho Child by AutoID, tak není jako z důvodu performance toho MongoDB, ale je to proto, aby to měl seřazený. Protože ty položky se řadí defaultně podle toho klíče. A když já tomu klientu chci, aby mi to zařadilo tu další nakonec, a já nevím, kolik tam je, že abych se to nějak index, abych si dal nějaký čísla, nebo tak, a samozřejmě taky jde o tu konzistenci, a z hlediska toho, že to jakoby je, a aby mi tam vznikla nějaká race condition a tak on je schopný generovat tady ty klíče sám, proto aby to šlo po pořadě, abych ten další úkol, který jsem napíšu, tak aby bylo pod tím čtvrtým a ne někde náhodně. Tak jakoby to je důvod, proč se generují ty klíče. Je to, jako, ono je to, ono to prakticky stejně jinak nejde, protože není žádný rozumný způsob, kterým by se ty klíče mohl generovat sám, budu si nějaký seznam. Takže on vlastně stejně nic jiného nezbyde. Možná, že to má nějaký vliv na tu performance. Je to, ono to dokáže řadit podle jakéhokoliv klíče. Řadí to klasicky porovnáváním stringů. A samozřejmě musím to mít nějak logicky seřazený, pokud si potom chci říct, že to chci první 10, druhý 10, třetí 10, aby to mělo smysl, že? Aby to prostě nebylo náhodné 10 po každém. Nějak to řazení se dá potom specifikovat ještě dál. Nejenom to umí nejen podle toho klíče, ale to podle nějaké hodnoty. Tam potom třeba, jo, to se týká vlastně toho potom výkonu pod tím, toho Mongova, co vlastně funguje pod tou Firebase, když já si tady tím datu, že já nemusím mít takhle jenom, já tam musím mít jenom jako key value. Já si tam můžu dát klidně nějaký složitější data, že já si můžu dát nějaký name a potom to si můžu dát další key value. A já si můžu řadit ty data podle toho, jaký obsahují nějaký zase vnitřní klíč. A pokud to chci dělat, tak tam potom všech best practices už je, že s menším objemem dat to nemusím řešit a s větším si právě security rules potom nadefinuji index na tom daném poličku, aby to fungovalo rychle. Takže je to vlastně jediná, člověk nemusí vůbec řešit to, že pod tím je MongoDB, jediná ta consideration je, že když používá řazení, tak tam si dá ten index, ale to je druhý a vlastně jinak. Jako z hlediska toho škálování je to hodně blbůstvrný. A pokud vlastně neobservujete nějakou obrovskou kolekci, tak se nemůže nic stát. Dá se říct, je těžký udělat tam nějakou chybu v tom použití. Snaží je zapomenout na ty security rules. Jasně. No. Nebo zapomenout, respektive nestihnout je, že jo, před nějakým deadlinem dodělat a nechat to. Nechat to v té produkční verzi. To zase tam lehko. Takový potěuklý dotaz, napadlo někoho přesto synchronizovat jiné věci než text?
No jasně, přesto se spousta třeba programů na třeba kreslení kolaborativně různých diagramů, tak jsou velice dá reprezentovat JSON, což se dá vektorová grafika bez problémů, tak třeba grafiku se přesto dá, když chtějí dva lidi na stejném plátně kreslit vektorovou grafiku. Horší by to bylo jako s rasterovou grafikou. Že? No, to, na to bych se chtěl v podstatě zeptat, jako jestli do toho někdo někdy nacpal blob? A dají se tam dát B64, ty blobby. Ale je to samozřejmě nepraktický, protože by to bylo nějaký větší. No tak ono B64 to ještě nafoukne. B64 to ještě nafoukne. Jako by to byl nějaký malý obrázek, dalo by se přes udělat animovaný ten obrázek malý, tím, že by se měl nějaká na to B64. Ale není to na to učení. To je jako dá se to samozřejmě. Jako dávat smysl, když třeba by člověk chtěl používat to Firebase jako opravdu jako jediný backend na nějaký MVP a neměl žádný storage jiný, prostě neměl žádný na cloudu účet, placený, kam se tomu položit, tak menší obrázek se tam udělí B64 není problém, ale větší by byl problém, ale to pokud. Co třeba, to je dobrá otázka, kdo vlastně to Firebase používá. Firebase patří, to jsem ještě zapomněl zmínit, patří Google. Pár se pod Facebookem, že Firebase patří Google. A důvod pravděpodobný, ono to teda není jako oficiální, ale rumor je, proč to Google koupil, je, že totiž Google koupil předtím Nest, takový ten, já nevím, znáte Nest, takový ten, a myslím, že to je požární hlásič, nebo termostat. A je to takový jako hardware startup, koupil to asi za 2 miliardy dolarů nebo za nějakou hroznou sumu. A ten Nest právě na pozadí fungoval na Firebase. To se ví, to byl jako jeden z jejich jakoby, zákazníků. A vlastně synchronizoval ty data o tom nastavení toho termostatu real time přes Firebase. A Google, když koupil ten Nest, tak se trochu bál, Firebase byl v té době 2 roky starý startup, tak se bál toho, co když jsme koupili technologii za 2 miliardy dolarů, co když Firebase to položí a nám to přestane fungovat, tak ještě za 200 milionů koupili tomu doplněk Firebase. Takže teďka Firebase se stane asi pravděpodobně součástí Google App Engineu nějaký podobě. A takže jako což pro vývojáře je výhoda, protože víte, že ty data jsou jako ve větším bezpečí a že ta Firebase to nepoloží, jako mi nebankrotuje, protože už na tom, už to má data Google, tak už je to bezpečný. Takže to jsou, že to je zase něco jiného než text, to je, no jakoby to je samozřejmě nebankrotovaný jako text, jako JSON, ale je to. Ale jsou to data o těch termostatech. Napravovat ještě něco novšího? To jsme krásně. Co migrace? Migrace je dát jako ty třeba jiné. Mám otázky, jste měl u toho jméno a já si rozmyslím, že u toho chci mít ještě autora a už tam mám prostě 500. Potom to je v podstatě jako stejný jako s jakoukoliv jinou normální databází, že ta databáze nemá žádný schéma. To znamená, že já si musím udělat nějaký skript, kterým si tam ty data doplním. Takže prostě ručně. Ručně, no, ručně. Ale ono by to jako těžko fungovalo jinak. Tak jako třeba koordinata se zmigrujou automaticky, že když uděláme nějakou jednoduchou změnu. Jo, takhle. No, to je něco jiného. Koordinata jsou vlastně nadstavba nad relační databázi. Jo, jasně, chápu. Jo, ale jestli tohle má nějaký prostě nástroj, který by to udělal. Já ho tady v podstatě nepotřebuju, protože v koordinata ty migrace dělám kvůli tomu, že mám vlastně databázi s jedním schématem a přepisuji na jiný schéma. Protože tady ten Firebase žádný schéma nemá. No, tak jako v podstatě schéma má, že jo? Tak ten úkol má nějaký prostě atributy a já do toho nějaký atribut chci najednou jako přidat. No, ale jako tak přidat, když dáme věc, jo? Já ho v koordinátu přidám tak, že vlastně jenom ten atribut definuje tom schématu, ale já nevím tu hodnotu. Že jo, já mám třeba uživatele, který má contact list. A u každého uživatele má, u každého kontaktu má jméno, příjmení a já tam si třeba doplnit ještě funkci, jak udělám. Tak já si musím tu funkci přidat do toho schématu a zmigrovat to z jednoho do druhého. Ale to mi to funkci nevymyslí, jo? To bude prázdná, to bude nějaký nebo default value nějaká, že? Default value. A to já ho tady dělat nemusím, protože u mě už to jako default value je, já můžu observovat klidně část, která neexistuje. A když můžu do ní zapsat, ani bych, já třeba můžu klidně to, že tady, já to můžu klidně celý smazat, proto. To znamená, že žádná ta collection cell task neexistuje. Jo, asi rozumím, to je prostě definovaný těma hodnotama. Přesně, to asi a já klidně na ní můžu zapsat a ono se vytvoří. To znamená, že já vlastně,
jakoby tuhle tu migraci z hlediska toho schémata dělat vůbec nemusím. Protože když si tomu zásku přidat nějaký další atribut, tak na to místo jenom napíšu. A když ho chci číst, tak z něj budu jenom číst. A když tam není, tak jdeš tu nalož, nulovou hodnotu, ale není to jakoby vybraný jako žádná chyba. V souvislosti s tím mi teda napadá ještě jeden dotaz. Řekněme, programátor udělá chybu, udělá nějaký bug, jo, a zapíše blbě, že tenhle ten strom, který je tam vytvořený, se najednou někde prostě jako rozšíří dál, jo, nebo tak, taky se teda nějak jako omezit, že prostě... Ne, no. To se nám udělá v těch security rules. Tam kromě read a write, tak je ještě další verze, a to je validate. A já tady můžu definovat to validate. Další pravidla, které jsou takhle z hlediska validační. Znamená, můžu říct, že na tomhle místě má být string takový dílky. Tady má být integer, tady nemá být nic. Takový jsou takový parametry, jaký může mít task a jiný mít nemě. Jo. Takže to se dá představit to další validaci. Tam dopsat. A je to praktický tam dopsat, ale zase je fajn, že to je jakoby něco, co není povinný. Že když děláte srelační databází třeba s tím SQLite nebo s MySQL, tak je to povinný, v tom schématu se musí dát, že bude to string, bude takhle dlouhý, bude to integer, bude mít takovýhle rozsah. Bude to, a všechno to, a to je vlastně všechno jakoby práce, která není vůbec, není to moc startupový, není to moc agilní, v tom, že to prostě musím dělat, když já potřebuji soustředit na tu user experience. Tady to můžu udělat později. Můžu se zjistit, že můžu si prostě tu aplikaci napsat a pak se zabezpečit, kdyby náhodou v ní byl nějaký bug, aby mi to nerozhodilo to schéma a dá se tam v té validaci dá se dát, je možný být úplně striktní, úplně jako precizní, co kde má být, co kde být nesmí. Protože potom na to nejvyšší úroveň potom já můžu dát normálně validate false a nic jiného, než to jsem tam explicitně povolil, tak pak třeba nebude. Takže to dáme. Měli jste někdy důvod do těch Firebase, že jste si museli vlastně řešení nachodit? Neměli jsme důvod, nebo tak, nedělali jsme to, že bychom ji začali používat a pozdě prošli. Ale je jasný, že jsme měli spoustu důvodů mít vlastní backend k tomu ještě. Těch funkcí je ještě řada, které ten Firebase nejdou první. Jedna věc třeba vždycky říkat jsou location-based queries. Když se třeba vyhledat člověk věci povolí, že to Firebase nemá, tam se nedá udělat query, který by bylo. Ono je teda separátní projekt, který to je takový jako chytrý doplněk Firebase, který ty lokace převádí na takový hash, ve kterým je schopný potom vyhledat, ale to je taková věc jako ještě mimo. A když právě bych chtěl vyhledat právě třeba uživatele popolí, udělal se seznamu, tak to tam nejde. Nebo když chci třeba e-maily, že když si rozesílat e-maily, tak to Firebase vlastně umí rozesílat jenom taky strašní e-maily. Tam, to je tam jako byl ten, když používám konfrontaci, tak si můžu definovat, když se uživatel zaregistruje, jaký e-mail mu má přijít a tak dále. Ale nic jiného. Nebo když si nějaký časovaný skript na serveru pouštíte třeba, tak musím mít vlastní backend, když chci třeba jednou za část obeslat uživatele, který nebude aktivní. Takže jo, to je běžný, no, že jsou věci, které se tam musí dožívat. No. Ale právě to použití Firebase nedoručuje, není to prostě buď anebo. Je to, že můžu mít Firebase a k tomu si dodělat ty funkce další. A dobrý, jestli vás nenapadá už nic dalšího, tak já myslím, že to můžeme, že lepší bude, kdyby vás to zaujalo, nebo budete potřebovat nějaký dotek, když se na to sami kouknete a trochu se s tím pohrajete. Opravdu jakoby ta rozšířitelnost je velká, není to limitovaný jenom na to, co jsem vám ukázal, jsem to jakoby se snažil udělat co nejjednodušší. A je to, celá ta Firebase je jakoby mezi startupama opravdu hod, používá to spousta. A používá to spousta startupů právě proto, jak je to taková agilní technologie. A je to vlastně něco. A velká výhoda je, že je celá řada různých backend as a service řešení, které vlastně nabízejí to, že vy ani místo, abyste museli dělat backend sami, tak vám ušetří práci, že ho vygenerujou. Firebase vám dává něco, co sami nejste schopni udělat vůbec. Prostě vytvořit si tu infrastrukturu custom je jako to samozřejmě, ale v malém týmu je to extrémně pracný. Museli byste mít WebSockets, když budete používat WebSockets, potřebujete fallback na nějakou jinou technologii,
potřebujete na klientů používat nějaký framework, jako třeba Socket.io nebo Socket Rocket, který s tím budou komunikovat, je to komplikovaný. Takže Firebase je v tomhle unikátní, že prostě vám to dává něco, co jinak byste nebrali, to je nějak zvláště. Tak jo, tak to bude všechno. Děkuju za pozornost. A kdybyste se chtěli dozvědět něco o nás, tak můžete kouknout k nám na blog, a kde jsou všechny informace. A takže jinak děkuju, že jste přišli.